Tohle je pořád na Férovku, já jsem Petr Holec a se mnou ve studiu je jako pokaždé politolog Jan Kubáček. A opět s potěšením a radostí. A dneska velký téma, a sice jak moc se nám vrací cenzura, autocenzura a politické maníry totalitní vlády, protože zrekapitulujme si, co se stalo v posledním týdnu, samé velké věci. Olympionik David Svoboda se rozpovídal v České televizi v rozhovoru o případném startu ruských a běloruských sportovců na olympiádě. V podstatě tam hájil nebo interpretoval rozhodnutí Mezinárodního olympijského výboru, který dal těm národním sportovním asociacím tohleto doporučení. Ještě nerozhodl oficiálně, ale tohle bylo doporučení a olympionik David Svoboda ho v České televizi hájil asi částečně neobratnými slovy. Každopádně seslal na sebe velké zlo médií, ale nejen to. Ministryně obrany Jana Černochová z ODS, tak jak bývalo kdysi zvykem, tak okamžitě řekla, je ho potřeba potrestat, a přišel trest, a sice dostal od ministryně plakát s mrtvými Ukrajinci a současně si vysloužil společnou cestu do vojenského cvičiště Libavá, které si všichni pamětníci totality dobře pamatují jako prokletí všech absolventů vojenské služby, protože to bylo asi nejbrutálnější cvičiště. Do toho dostal ještě důtku od svého armádního týmu, a sice Dukly. Taky skončil ve sportovní komisi Českého olympijského výboru. Do toho v rozhovoru pro televizi CNN Prima News profesor médií Jan Jirák řekl, že podle něj se nám tady nastartovává autocenzura a ve spojitosti s tím připravovaným zákonem o dezinformacích řekl, že má pocit, že se vláda vlastně snaží vytěsnit názory, které nejsou pohodlné, protože zatím nebyla ani schopná tu dezinformaci právně definovat. Tak no, si všimněte, že se to rozhostuje, protože já už opravdu mlčím. Protože ono se to nablalo jak sněhová koule, protože tady v XTV byl ex-prezident Václav Klaus a ten se rozpomněl taky na dobu komunistické totality a řekl, že už zase vidí, že se protistátní vtipy vypráví o hospodách a v restauracích šeptem. No a do toho, jak už jsem zmínil, ministr vnitra a první vicepremiér Vít Rakušan teda oznámil, že po roce velkého trápení a agónie a různého strašení má připravený zákon nebo návrh zákona o dezinformacích, ale možná vlastně ho hodí do koše, protože nejspíš se ve vládě lekli sami sebe a z toho zákona nebude nic. Tady ještě připomeňme, že není to tak dlouho, co vlastně vláda zrušila post toho, čemu jsme říkali vládní cenzor, ale sice vládního zmocněnce pro boj s dezinformacemi Michala Klímy. Ovšem nikdo moc neví, co se stalo s jeho dezinformační agendou. Tak mezi náma, vemte si, bylo řečeno, když odcházel, že úkol splnil, a ono v podstatě, když se teďka podíváte, jak už jako lidé váhají a jak už se jako tak trochu některá témata úplně nevnáší do veřejného prostoru, anebo se tak jako upozaďují, ušeptávají, tak ono svým způsobem se možná dá říct, že to de facto byl ten největší boj a úspěch boje proti dezinformacím, že teda největší katecheta, kazatel, vládní zmocněnec Klíma odešel, ale ta nálada, ta atmosféra takové nepohody, nejistoty zůstala. Tam jenom téměř by člověk chtěl říct glosu, že definice a zákon o dezinformací byl stažen, protože nemají tu správnou definici dezinformací, protože já když vemu, jak se komunikuje spousta věcí ze strany vlády, a vím, že se tady o tom bavíme pravidelně, teďka mě to napadá u České pošty naposled, ale vidíme to u důchodové reformy, a mimochodem teď je úžasný klid, jo? Všimněte si, sáhlo se do valorizace a je klid. Vidíme výkřiky ohledně takzvané daňové reformy. To jsou všechno tou formou útržků, překvapování veřejností, palcových titulků, které jsou následně odvolávány. To jsou klasické dezinformační taktiky. Takže mám pocit, že tak trochu Vít Rakušan to stáhl kvůli sám sobě a samotné vládě, protože obávám se, že kdybychom vzali takovou tu opravdu základní funkci dezinformace a jak se s ní pracuje a jak se působí na společnost, tak bohužel, a velmi mě to mrzí, ta vláda tam do značné míry už jednou nohou de facto je a sama by musela jako velmi školomecky se z toho paragrafovaného znění vyndávat a tvářit se, že to myslela správně, že na ní se to netýká. Já jenom drobnou glosu tomu Davidovi Svobodovi, no upřímně řečeno, to, co si myslím, že, nebo co jsem slyšel, co tam říkal, tak mě jenom utvrzuje, že každý by se měl držet svého kopyta. Myslím si, že se sám v tom argumentačně utopil, ale já bych přidal pro mě dva symboly, které dokumentují, že ta autocenzura, respektive ten tlak politiků a veřejných institucí po autocenzuře je velmi silný. Pro mě je to příběh profesora Petra Druláka a do značné míry popotahovačky a ty demonstrace a kvazidemonstrace okolo docenta Miroslava Ševčíka. To si myslím, že už nádherně ukazuje ten tlak, to omezování těch jakoby akademických svobod, té pestrosti názorů, když si řekněme na rovinu, že to stejně odkašleme ve výsledku všichni my jako česká společnost, protože samozřejmě ubude možností pro analytiky, možností se dívat na ten svět pestrosti, v širších souvislostech pestrosti těch barev, toho reálného stavu, protože Jana Černochová je toho důkazem a není to poprvé, ona to je dáma silných gest, ona miluje gesta pro gesta a výkřiky, vyhledává. Vzpomeňme, co se dělo ohledně té rakety dopadnuvší na polské území, kdy de facto tehdy musím uznat, že kdyby nebylo Petra Pavla, Andreje Babiše, tak tady máme jenom sestavu vrcholných českých politiků, kteří zbrojili a už táhli do války. A mít tehdy zákon o dezinformacích, tak ona možná šla jako první do vězení. Je to pravda, je to pravda. Možná se na to nemohl zmocnit dívat. Ale já ještě k Davidu Svobodovi. Já vlastně tady musím na sebe bonznout. Já jsem na přelomu, na konci totality a vlastně nástupu demokracie vrcholově sportoval a sportoval jsem za Duklu Praha. Takže vy jste potenciální stínový olympionik. Já jsem potenciální stínový olympionik a pamatuju si tu dobu a vlastně to, jak to funguje v Dukle velmi dobře. Tehdy se samozřejmě většina vrcholových sportovců totalitě vysmívala. A když udělali nějaký průšvih, tak vlastně proto mi to připomnělo ty 80. léta, ta kauza Davida Svobody v tom, že se provedlo posypání si popela na hlavu, veřejně se káli, tehdy už nebyla žádná moc velmi represivní doba, ten režim už prostě byl rozvolněný na všech frontách a hlavně David Svoboda, ano, je sportovec, sportovci nebývají nejlepšími řečníky, přišel do České televize, která navíc je silně provládní a v podstatě jede tu, pokud jde o Ukrajinu, tak mluví stejně jako vláda. A když jsem ho sledoval, jak se tam trápí a jak vlastně je vtahovaný do té tradiční, klasické televizní pasti, tak mi ho bylo až líto. Ale on se ho vlastně pak zastal sociolog sportu Viktor Ondráček, který se to snažil vysvětlit, ale já bych řekl, že to není úplně teď to podstatní. Něco... Tak se chudák teda taky v tom trošku utopilo. No to je prostě... Ale co mě vyděsilo a vrátilo tolik, do těch 80. bylo to, co přišlo poté. A to byl ten mediální hon a lynč na Davida Svobodu. To mi připomnělo skutečně, když se sport vrcholový řešil v Rudém právu, protože za komunismu byl prostě politikou. On je samozřejmě pořád i dodnes i v demokraciích, ale mnohem míň. A ještě pak mi to připomněly ty titulky a to...